Hned za francouzskou hranicí se belgické pobřeží protáhne v dokonalou přímku. Rovnou jako koleje, po kterých každý den jezdí tahle pobřežní tramvaj Kusttram. Když je pěkné počasí, jezdí mezi francouzskou a holandskou hranicí častěji. Je to velmi praktické, protože zastavuje na každé pláži. A když je ošklivo, můžete návštěvu pobřeží Severního moře uskutečnit, aniž byste zmokli.